Ano, ano. Máme tady jídlo, večerní večeře. Jsou to prostě palačinky. Ano, a právě to jdeme. Jdeme nakrmit rybičky. Opět jdeme nakrmit rybičky. Ale bacha, máme i nějaké diváky. Ale pozor, když než to vylijeme, prosím vás, co jste do toho nalil? Já nevím. Je vám zle? Chce se vám blejt? Ježišmarja, co děláte? To je blázen, zachraňte ho! On se topí! Tak jak... Ale otočíme dál. Kamera opět spadla. Ano, ano. Zachraňte Viliho. Ano. Pokračujeme dále. A opět bez cenzury. Přiblíž si. Ano, to je detail. Ale bacha, kolegyně běží. Co mu jde udělat? Asi dobře. Ano, a teď vidíme hoňku ve vodě. Už po sobě stříkají hovada. Huž, hajzle! Já jsem teď viděl kosátku kolem vás, vole. Ano. Je to tvrdé. Svadějí těžký souboj. Ano. Teď už to nenajdeme. No tak nestříkej. Ano. Semifinalista národního poháru. Ano, mistrovství republiky v triatlonu. Ještě 5kilometrový běh, prosím vás, pane. Prosím? Ještě musíte doběhnout do cíle. Dívejte se, soupeř už je za váma. Kurva! Ano, ano, vidíme těžký závod. Kamera nestíhá! Kamera nestíhá! Přibíhá první soutěžící dnešního dne. Kde je ten druhý? Jaký druhý? Ale, hej, Bebe, bacha, na tebe vychrustit ten. Ano, první soutěžící v cíli, ale na tebe s tebou s Lavorem. Ano. Hej, na lesce. Tohle jsou Ano. druhého soutěžícího. Ano, výborně. Dražba. Tyto brýle. Ano. Jo. Je to zlé. A tímto konec televizní stanice Hustler SRO Heřminovi.